Láďu, blahopřeju k úspěšnému vstupu do Ligy mistrů, získali jste 2 body, považuješ je za cenné? Určitě, tak Frolunda, že to je silný tým, takže každý bod je dobrý. Jak důležitý v utkání bylo, že jste vždycky vedli, že ani jednou jste nemuseli dotahovat náskok soupeře? To bylo super, ale dostali jsme vždycky rychlý góly, takže příště se toho vyvarovat. Vraťme se k té tvé trefě. Nepamatuju si, abys takhle jezdil do útoku, ale ono to bylo i v dalších střídáních. Co se stalo, že jsi se proměnil občas i na takového poloútočníka? No, tak trenér pro nás chce, aby jsme podporovali útok, tak to zkouším, no. Ti švédští beci, bral jsi si z nich i třeba příklad, protože oni taky takhle podporují útok, že oni jsou schopni jezdit jak v basketbalu dopředu, dozadu. No, to bylo docela rychlý, takže jsem se jako nevšímal, jako kde je bek, kde je útočník, ale o Švédech se to ví, že jsou šikovní, no, takhle. Jak těžký zápas to byl, už to zmínil, vítěz Ligy mistrů, ale co na tom zápasu bylo nejtěžší? Nejtěžší? Pro mě osobně, že hodně napadali, ta rozehrávka, že kolikrát tam na nás dva vlítli ve dvou, a to pro mě bylo asi tak nejtěžší, no, že to bylo docela rychlý. Jak rychlý to byl zápas, nejen co se týče té rozehrávky, ale přišlo mi, že na to, že máme půlku srpna, tak to byl hodně svižný hokej. Jo, tak určitě máme dobře natrénováno, takže si myslím, že jsme schopni hrát takovýhle rychlý zápasy. Jak je důležitá tahle výhra s ohledem na vývoj ve skupině, protože Wolfsburg s Frölundou doma prohrál, nezískal ani bod a my máme 2. No, postupují první dva, takže musíme získat tolik bodů, a jsme byli na prvních dvou místech, takže bodovat jen tak dále.